Hezký den. Mě jste dostala do rukou tady ta dracenka na přesazení, která je v takovém nějakém různém zvláštním stavu. Přesazená nebyla věky, možná nikdy. Začaly opadávat lístky, vypadá to, že nějaká přemokřená a ten substrát už je taky docela vyšeptaný. Tak jo, pojďme se tam udělat, ukázat, jak se přesaze dracenka. Nic na tom není. Tak, já jsem si tady namíchal substrát na tu dracenku. Namíchal jsem si rašelina, kompost a perlit v poměru 2:2:1. To znamená 2 díly rašeliny, 2 díly kompostu, 1 díl perlitu. A ještě pak mě nějak došel perlit, tak jsem tam ještě místo perlitu dal trošku písku. Tak, jak vidíte, do nového květináče, nebo nového, do nového umístění pro dracenku, pro ten květináček, vidíte, není nový, jsem si dal takhle utěrku neparfémovanou a to proto, aby mi ten substrát tam neutíkal. Oni tam jsou velké otvory, což je správně, tak aby mě všechna hlína a ta zemina nevypadala spodkem. Tak, ještě jednu. Vždycky předtím, než to začnete dělat, tak je potřeba se podívat a změřit si odhadem, jak velká ta rostlinka je, aby se vám tam vešla. Tak, teďka je potřeba rostlinku nějak vyndat toho z květináče. Tak, tady mám omezený prostor. Jak vidíte, tak už je nějakým způsobem prokořeněná. Jak ji vyndat? Ten květináč si takhle ze stran pomačkáme. Jo, takhle zmačkáme. Jinak lepší je to dělat, když je ta rostlinka nezalitá. No, ale to je zase... To je na další diskuzi tohle. Tak. Takhle to všude pomačkáme, ten květináč zlehka. Pak si chytneme tu rostlinku ze spoda a jenom ji opatrně vytáhneme. Oni totiž ty kořeny už jdou mimo ze spoda, mimo květináček. Tak, a kdyby se nám to nepodařilo, tak ty kořeny dole prostě sestříhneme. Tak, mně se takhle podařilo, ten kořenový systém jsem trošku poškodil, ale ona, ta rostlinka, si s tím poradí. Jo, nemusíte se bát, přírodě se taky poradí. Tady vidíte, že jsem to urval, protože to už bylo pod tím květináčem. Tak, vložíme sem tu rostlinku, ono to asi není moc vidět. Jo, a vidíme, že ta rostlinka je zbytečně vysoko, takže trošku substrátu si takhle odebereme bokem, aby nám tam hezky sedla, jak potřebujeme. Tak, já myslím, že takhle to bude úplně super. Tak. Ztrátem dosypem zpátky. Ty kořeny dáme pryč. Tak, teďka jenom po stranách vlastně dosypem ten substrát. Ten substrát pak úplně neumačkávejte, ale zároveň nechte volný, protože ta palma by vám tam pak lítala sem a tam. A to nechcem. Jiná dracenka koření převážně směrem dolů, takže je spíš důležitý mít ten květináček hluboký. Nicméně pracujeme s tím, co máme. A podmínky jsou někdy prostě tvrdý, takže ta rostlinka si s tím bude muset poradit. Tak, já jsem říkal, že to moc neumačkáváme, ale jak vidíte, to umačkávám a je to proto, že prostě nechci, aby se mi to pak moc hýbalo. Zase netlačím to úplně silou, spíš jen tak zvolna. Když to budete přesazovat, vůbec nevadí, když tam dáte trošku malinko víc té zeminy, než tam bylo předtím. Jo, fakt to je v pohodě, když to nebude o 10 cm, žádný problém to není. Tak, pokračujeme dál. Tak, já to dám vždycky tak 2-3 centiáčky pod okraj. Tak, zhruba nějak takhle, jak říkám, neumačkávat nějak moc, jen tak zlehka spíš. A takhle to nechám z toho důvodu, že já nahoru vždycky dám ještě mulč. Nejlépe se mi osvědčil keramzit. Důležité, dávejte si pozor, nepoužívejte jako mulč
třeba nějaký malý kousky zeolitu, nějakou malou frakci, protože když je použijete, ono vám to pak stejně se vám tady na stranách, až se ten substrát utuží a bude pevný, tak ono na stranách se vám začnou dělat takový malinký dírky, třeba milimetrový, dvoumilimetrový, jakože se hejbe i ten květináč, ten substrát. A když to budete zalévat, tak ten zeolit, ta malá frakce, vám takhle napadá všechno pod ten květináč. Já vám to ukázal, ale už tady nemám. Ale za rok prostě jsem takhle u jedné rostlinky měl a ty malé frakce prostě jsou s tím problém. Jo? Takže takhle by to nějak mělo vypadat, ta palmička. Teďka, za předpokladu, že by ta palma byla vysušená nebo v normálním stavu, tak bychom jí vlastně teďka celý ten substrát prolili. Ale v našem případě, jelikož ta palma je přemokřená, tak to necháme takhle chvíli být, a aby to i vytáhlo vlhkost toho zbytku. Pak to třeba za 2-3 dny zalejeme tu palmičku a budeme postupovat už pak normálně jako vždycky. Ještě počkáme chvíli, než nám tady slehne ten substrát. Já to vždycky pár týdnů nechávám. A pak, když je potřeba, tak ještě substrát dosypu. Ale většinou tím, že jsme to takhle zlehka jakoby utlačili, tak se to nestane. Ale i tak to vždycky nechám, protože občas to prostě spadne třeba o hodně vlivem toho, jak se to prolívá a tak dále. A zejména taky proto, že nechám si tam vždycky takhle zhruba jeden ten prst, aby jsme tam mohli dát ten mulč. Většinou ten keramzit, jak říkám. Tak, na videu nic zvláštního nebylo, pointou nebylo vám ukázat něco strašně zajímavého, strašně extra, co nikdo neví, ale spíš vám ukázat, že přesadit si rostlinku, že na tom vůbec nic není. Ještě upřesním, já jsem si teda substrát míchal sám, ale je to dáno tím, že tady mám spoustu těch složek a chci se jich zbavit. Jinak samozřejmě ve vašem případě, že byste si přesazovali jednu palmičku, tak byste použili nějaký substrát z obchodu pro palmy. Tak doufám, že se vám to líbilo. Budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.